z nějakého vašeho rozhovoru si pamatuju, a já o tom teda totiž taky sám přemýšlím, jo, že jestli to správně, já to neodcituju, jenom jak jsem pochopil tu vaši myšlenku, je, že je potřeba vést děti k tomu, aby se naučili samostatně myslet, už třeba proto, aby se nezopakovaly války, aby jsme se nenechali zmanipulovat, aby nepřišel zase nějaký diktátor a neřekl, hele, tamhle ty jdou po nás, jdem po nich. A to si myslím, že potřebujeme si možná jako častěji říkat. Chytím to správně? Jestli, no jo, jistě. Já nevím, jestli to jako nepřeháním. Já si myslím, že z toho opravdu mám obavu. Jednak z možného třídního boje, který to jako pamatuju celý život. Že, že někdo prostě nabulíkoval lidem, že se mají nenávidět. A ono to vyhovovalo těm, kteří manipulují. Vlastně to vyhovovalo i těm, kteří byli manipulovaní. Protože čím jste méně vzdělaný, tím snáze asi podléháte agresivitě a závisti. Máte menší nadhled nad sebou samým. Ano. Není to stoprocentně spousta málo vzdělaných lidí, kteří jsou prostě božské bytosti a moc hodní lidé a závidím jim. Ale myslím si, že masově se to právě ukázalo, že bylo možné naočkovat lidu, že má nenávidět nějakou vrstvu. A dneska to může být klidně i opačně. Jednak můžeme pěkně nenávidět ty menšiny, které se chovají prostě jinak a ne tak jako poslušně nebo uspořádaně a pracovitě jako my. A taky bychom ale mohli klidně nenávidět třeba ty důchodce, to se mě týká, za chvíli tam budu asi, za takových 10 let, nebo možná za díl, když se to bude prodlužovat. Takže je možné jako nabulíkovat mase, třeba to, že ty důchodci nemají nároky na to, aby si tak užívali. Mimochodem, oni nám na to nevydělali, protože většinu života, že jo, co se bude říkat, většinu života trávili v tom socialismu a ten to přiváděl zugrunde. Toho se trošku taky bojím. Ale taky se bojím, že to může být tak, že lidé schopní, bohatí, ta elita, opravdová elita, taky může docela nepěkně opovrhovat těmi, kteří nemají na, to, na tu pozici. Jasně. Buď nemají to IQ, nebo neměli to štěstí spíš, aby se dobrali, protože třeba jejich výchozí pozice byla nízko. A to taky může snad nastat, že to opovržení a to odstrkování právě donutí ty odstrkované k tomu, že se budou bouřit. A o tom byla napsána i dost literatury, krásné literatury, jo, mechanické piano, Vonnegata a tak. A ty utopie nebo antiutopie tohle s tím skoro počítají a myslím, že jsou, nejsou tak daleko od pravdy. Že nám to hrozí, když se nebudeme chovat zodpovědně. A k tomu já myslím, že jako potřeba usilovat o to, abychom měli nadhled nad sebou samými, kde vlastně si stojíme, k jakomu patříme a jestli nás to těší, ale taky pořád nás naši lektoři v kritickém myšlení učili, že ono to kritické myšlení je vlastně rozvažování, zvažování. Ano. K tomu, co si myslím, si musím vzít toho různé složky, stránky, protiklady a vážit, zkoumat. Ono vždycky tam nějaká váha je, i na té druhé straně, někdy je malá, někdy větší než ta moje klidně, tak musím změnit ten názor trochu. A to je to nejcennější. No a pohli jsme se v tomhletom za těch posledních 20 cca let, v tom, že ty děti vedeme k té schopnosti vážit, zvážit, přemýšlet o názorech, nepřebírat nevím. Je, nenechat si to nabulíkovat. Já myslím, že částečně ano, ale že to je podobné, a to mi to považuji za trochu nebezpečné, že se tohle daří u nějaké vrstvy té populace. Právě u dětí třeba z rodin, ve kterých ti rodiče o tom přemýšlejí, pečují o to, třeba je trápí, že děti nechodí do dobré školy, tak jim to se snaží vynahradit, nebo jim najdou tu dobrou školu. Takže tady prostě je vzniká vrstva, která to asi tohle ví, rozvažuje a pro své děti hledá. Ale naopak, bohužel se mi zdá, že jako je pořád velká ta vrstva lidí, kteří to vlastně nemají rádi, protože to nejistota. Ono je to vidět na politice taky. Když chcete masu, teď to, jsme to viděli nedávno před různými volbami, jak je jednoduché vyvolat ve velkém počtu lidí ten pocit nejistoty, třeba sociální, a pak máte najednou voličů hodně, když řeknete, že jim slíbíte tu jistotu. To znamená, že lidi mají rádi jistotu. Je strašně překvapující. A tohle to je těžké. Je strašně mě překvapuje. A říkám si, jak dlouho si ještě necháme ty věci přes ty volební billboardy a plakáty různě jakože slibovat. Že, vemte si, oni nám slíbějí XYZ a pak se ani X, ani Y, ani Z nestane. A asi, znova za 4 roky koukáme na ty billboardy, sice trošku nadáváme, ale stejně zase půjdeme k těm volbám. Není to tak, že třeba nemáme vlastně koho volit, takže nakonec ty hlasy dostanou ti jedni nebo druzí, ale všichni jsou jenom slibovači?
A nebo je to tak, že tomu opravdu někdo uvěřil těm slibům? Spíš varianta číslo jedna možná. Já vám bych nevím. Já doufal. Já se trochu bojím, tak přicházím do různého terénu, že docela hodně lidí tomu uvěří prostě proto, ne že protože je to důvěryhodné, ale protože oni tomu potřebují uvěřit. Jo. Prostě opravdu žít v tom, že já vlastně nevím, jak to bude. A já vlastně moc nevím, co je lepší. A dneska ani nevíte, co bude po smrti, nebo nebude vůbec. Abychom byli rozhodnutí, nic nebude. Ani s tím si nejsme jistí. Nebo abychom teda pevně věřili, že bude. Ani to. A teď to prostě, myslím si, že většina má existenciálních otázek a velkou nejistotu. No, teď je nejistota, jak se šíří v civilizační choroby, kdy mě to skvakne. Teď na mě může cokoliv přijít. Tak kde máte v životě něco, pokud vaše srdce a duše touží po pevnosti a jistotě, tak se nemáte vůbec o co opřít. Tak já myslím, že lidi velmi rádi přijímají nějaký slib. No, a tak je to ale v historii odevživa. Konec konců to náboženství na tohle taky jako dobře kápla, že člověk pro dobrou svoji dráhu a život potřebuje mít něčemu jistému věřit třeba, když to není reálně možné třeba vidět, dokázat. No, tak to si myslím, že tohleto zvažování se daří v nějaké části populace a že se ale musíme starat o to, abychom nějakým způsobem pomáhali tomu dobrému životu těm, kteří jsou závislí trochu víc na tom, že jim někdo řekne, co má být. Jasně. A to nesmí být. Ani my chytří vám to nakážeme. To je strašně těžké. A já pořád věřím na to, že to je smysl vzdělání, aby ta vrstva lidí, kteří jsou nejmíň schopní, aby jich bylo co nejmíň, takových, kteří strašně trpí tím, že nemají jistotu. Je možné i v té populaci, která není moc připravená, vzdělaná, se naučit s tím rozvážně zacházet. Smyslem vzdělání, teda jestli jsem to tomu porozuměl, je, když to řeknu teda svýma slovama, postarat se o to, aby lidi se naučili samostatnosti, když bych to přeložil svými slovy. Samostatnost je jako vyšší pojem ještě. Já jsem myslel uvnitř té samostatnosti lidské. Sami se zorientovat v životě, sami si najít to svý místo. Takhle jste to myslel? No, aspoň hledat. Jakoby přijmout to, že ten život je hledání toho svého místa, to zvažování těch možností a hodnot a že nás nemusí trápit, že to není jisté. Ano, ano, jasně, rozumím. Samostatnost jako spíš nezávislost, děkuju moc krát, nezávislost na tom, co mi někdo předloží jako hotovku. Super, rozumím. A když říkáte říkal jste vzdělání, že ano? Je to synonymem školství? Je to školský systém? No to ne. Nebo je to obecnější termín? To je určitě obecnější. A to já si myslím, jako to vzdělání jste i z rodiny, jo, a vzdělává vás, média vás vzdělávají a zkušenost vás vzdělává. Jo. To všechno asi bude čím dál tím víc hrát roli, právě jak ta role školy slábne. Aha. Dneska je rozhodně oslabená. Moc se jí nedůvěřuje. Učitele, no, ta prestiž společenská, ona se vlastně týká spíš vysokoškolských profesorů, to myslím je ta úcta a vážnost, ale vůči svému učiteli. To možná někoho překvapí, ale to třeba v té Americe, na kterou my koukáme skrz prsty, tam obyčejní lidé pořád ještě koukají na svého učitele jako na někoho důležitého. Nejenom, že mají strach z něčeho, ale vědí, že on z nich může udělat člověka, který se uživí. Jasně. A i ty mladí lidé to často dávají najevo. A já jsem se s tím párkrát setkal, že mě jako řekli, počkejte, vy jste učitel. A byli rádi. Ve Spojených státech. No. Mě to překvapilo. No, to nám jasně. Tady tak řeknou, jo, vy jste učitel, už to je vidět. Možná teda, když mluvíme teďka smyslem školského systému a školy teda v rámci té, jakože podmnoženy toho vzdělávacího systému nebo vzdělání, je teda co podle vás? Říkal jste, že to slábne. No to je proč teda máme školu? Moc problematická otázka, myslím tohleto. Já se nad tím zamýšlím často, těžko hledám odpovědi. Náležité. Nemůžeme využít příležitosti si tady s vámi o tom popovídat. Víte, někdo říká, že to školství ve skutečnosti prostě má tento poslání jakoby držet tu populaci na úzdě. A to nemusí být jenom ve zlém smyslu, jako držet ji v otroctví, ale může to znamenat, tak my jsme jako lidi vlastně dost divocí od podstaty. A ta civilizovanost, ta se předává teda staletími
A když nemáme už moc dobré kontakty se svými starci, žijeme odděleně, tak kde jinde se pro Boha v té populaci jako udrží ta představa toho, že naše chování a jednání, naše názory mají být nějak uspořádané. A na to je ta škola dobrá a ona to může teda dělat buď to velmi zušlechtěně, poučeně, moudře, ale vlastně to taky může dělat jakoby starobile nebo ve smyslu, pozor, on ten středověk třeba ten byl v té věci, myslím, hodně moudrý, ale spíš zastaralé tím potlačovacím systémem třeba začátku 19. století. Ona může prostě být tvrdá na ty hloupé. A to si myslím, že úplně dobré teda není a že naopak tohohle se máme zbavit. Ale že teda jedním z těch poslání školy je posilovat v té společnosti její uspořádanost. Ano. To si myslím, že je významné. A ten rozpor, který často není chápán, je, že zároveň ale přece říkáme, že ta škola má být individualizovaná. Jo, jenomže ona na té cestě k té civilizovanosti má jít individuálním přístupem. Jo. Z nás každý se jinak dostane k tomu, aby se choval nějak slušně, poctivě například, a poučeně třeba. Někdo se prostě na to dostane tím, že bude sedět na židli a pilně dřít knihy. Takový býváme my akademici třeba. No. Ale někdo se k tomu opravdu dostane teprve, až udělá nějakou podnikatelskou zkušenost, zjistí, že mu něco schází děsně. No. Já říkám, to jsem se měl učit. Já už jsem potkal dokonce i u nás mladší lidi z biznisu, ale znám to původně z ciziny, kteří si objednají pana profesora literatury z vysoké školy, aby s nimi jednou za měsíc strávil půl dne, ve kterém se budou bavit o knihách, které nestihli přečíst na střední škole. To je teď pěkný. Je čtou ty světovky. Když už jim to došlo. Protože už jsou dost staří a moudří, že si říkají, no hele, ono v té krásné literatuře se něco úžasného člověk dozví o člověku, co vám nikdo do očí neřekne, protože ani sám sobě nerozumí tak dobře, jako ten spisovatel. Chápeme smysl toho, proč bychom to měli číst, už to není povinná literatura. A potřebujeme ale k tomu někoho, kdo nás do toho zasvěcuje. Jasně, přesně. A my se ho pozvou. Tak to u nás teda fakt není časté, ale to taky možná přijde. Třeba v tom USA tohle začalo někdy v 30. letech. Taková, jmenuje se to Great Books Foundation, jsem založila, která právě tohle to podporovala. A dělali to ti bohatí podnikatelé, kteří už se nasytili. A to u nás už zaplať pánbuje taky. Mezi vrstvou nejbohatších lidí vidíte, že třeba podporují školství. A já myslím, že to fakt není proto, aby si dělali nějakou trapnou reklamu nebo si jako vylepšili image, pač jinde nahrabali a tady to vracejí. Ale chápu, že v osobním životě nepochybně už nemusí tak schánět. Ta obstarávka denní, jak tomu říká Palouš, už je pro ně snadnější. A potřebují prostě se realizovat něčím inteligentním a dobročinným a lidstvu prospěšným. Tak to si myslím, že se jako objevuje. A je to souvisí to s tím, co jsme říkali předtím, že je nějaká vrstvička, na které už se ta svoboda toho školství třeba nějak lépe projevuje. Jasně, doufám super. Teda. Jinak teda si rozumím, jo? Možná mám pocit, že trochu nerozumím. Co slyším je, že smyslem školy, důvodem, proč ji máme, nebo možná jedním ze smyslů, jestli jsem to zase chyt správně, posilovat ve společnosti uspořádanost. Já jsem shodou okolností, ještě než jste přišel, tak jsem dával na Facebook nějaký váš citát z jednoho článku, kdy to bylo víceméně, říkáte, že jsme spíš agresivní druh a proto je potřeba pečovat nebo kultivovat v nás slušnost a ohleduplnost. No, je to jinými slovy to, co říkáte? To si myslím, jo. Aby ta uspořádanost nezněla jako spucovanost. Přesně, což může znít, jo, pořádek a disciplína tohleto. Jasně. Takže spíš je to takový ten ohled na druhé, že jo. Já si myslím, že se rodíme svobodní, že máme touhu dělat, co chceme, ale protože žijeme ve společnosti, tak je potřeba kultivovat tyhle vlastnosti. Tím se asi lišíme od těch zvířat. Já myslím, že to je vždycky dobré připomenout, že zvířata se patrně rodí jednak s touhou se realizovat, najíst se, rozmnožit, ale zároveň už v nich je to, že to budou realizovat, když jsou smečkovými zvířaty, že to budou realizovat v té smečce. Ano. A když nejsou smečkoví, takže to budou realizovat v tom prostředí, ve kterém se narodili, které jim jako vývojově přísluší. Oni proto mají nějaký smysl a dělají to tak. A my, ta naše lidskost patrně spočívá v tom, že jsme, můžeme říkat, osvobození nebo možná okradeni o tu přirozenou zapuštěnost do té society, ano. A my to musíme dohánět kulturou.
musíme vzdělat. Je to, jak jste říkal, že máme přerušený kontakt se starcema, protože jsme od nich oddělení, to myslíte? To je taky taková věc, proto ta škola nám tohleto supluje. To žití se starými byl vlastně součást jakoby přirozeného smečkového života. No. A my jsme si to v tomhle století a minulém jako vlastně odstřihali. A už se od nich nemůžeme tolik naučit a oni nás nemůžou tolik spoutávat. Někdy to bylo i nepříjemné, ano, že nám mluvili do života příliš. A tak ale musíme o to víc patrně jakoby dělat tu kulturu. A ta není možná bez vzdělávání. No. Taková lidová kultura toho, že jak kultura. Si romantici přesvědčovali, že děvče sekajíc trávu si zaspívá o svém milém, jo, tak to i tehdy to byla představa, myslím, jako velmi umělá, že tak to není. Ale zase zpátky ještě k tomu důvodu, proč teda máme školu, že, tak chápu, že tohle je tím důvodem, je tam ještě něco, nebo tohle myslíte, že je tím důvodem, to je pomoc té uspořádanosti, pomoc kultivovat člověka, aby dovedl fungovat v lidské společnosti. No, určitě jsou další důvody. Klasický jako ten názor je prostě naplnit toho člověka, takový ten většinový názor, myslím, možná ještě jakože dřívější, možná ne už tolik dnešní, naplnit ho vědomostma a připravit ho na pracovní život. A já často ještě mám takový pocit, že některý lidi, myslím, hlavně vidím to na straně podnikatelské sféry, že hodně lidí v této části naší společnosti považuje školu za jakýsi servis pro zaměstnavatele, že prostě na objednávku tam prostě dostává ty svý zaměstnance. A pak slyším názor, a je to třeba i můj názor, že by to mělo být místo, které by mohlo nebo mělo pomoct dětem vykvíst, najít ty jejich vrozený dary a jak pak říkáte vy, pomoct jakoby kultivovat, aby byly platnýma členama lidské společnosti, aby to, co dělali bylo užitečný. No jo, víte, ono to první, jak to vidíte, to, že ti zaměstnavatelé by rádi, aby ta populace byla schopná se dobře nechat zaměstnat a konec konců dobře pracovala, že jo, i pro sebe, i pro ně, tak oni to mají takové velmi konkrétní, to si každý dovede představit a dovede tam i pojmenovat, co to mají ti lidé umět, ti absolventi třeba. Mm-hmm. Jo, tak to znamená jako vydržet pracovat na jedné věci delší čas. Nějaké zručnosti, manuální třeba, jasně, ale i v tom intelektuálním životě jakoby něco zkoumat, něco dokazovat, formulovat nějakou hypotézu a připravit si pro ní ověření. To jsou takové jako provozní všelijaké cennosti a to my jakž takž dovedeme říkat. Ale v té druhé variantě, kterou jste jmenoval, tam jsme vlastně hrozně všeobec, to ty výrazy a ty naše představy, šťastný život, jo, nebo co jste to ještě říkal pěkného, tohle jste neřekl. Ale... Já myslím, že jde o to cítit se naplněný. A myslím si, že naplnění. My si dovedeme představit, že se naplníme dortíkem. Ale počkejte, ono možná to je docela praktický. Já myslím, že to takový to, jakoby, že ta univerzální náplň přichází především z toho, že jsme užiteční pro druhý, řekl bych. A ten užitek, myslím, už je taková docela hmatatelná veličina. To je přesně ono, že je potřeba si ty ušlechtilé hodnoty, které jmenujeme v té nezaměstnavatelském pohledu, si takhle upřesnit a říct si, aha, třeba ten pocit toho, že jsem užitečný pro druhé a on mi třeba přináší vlastně odezvu od těch druhých. Mě to lidsky může hrozně potěšit a posílit, že mi druzí říkají, vlastně děkuju ti, to si mi pomohl, nebo to ani nemusí říkat, ale je to vidět. Jako pomůže lékař, tak vidí, běhají zase. A to je taky naplnění. Ano. Tak já jsem chtěl říct, že zatímco v tom podnikatelském světě toho zaměstnávání, my máme mnohem pohotověji ta pojmenování těch stránek dobrých, toho, co ta škola má naučit děti. Tam to jde rychleji. A patří do toho právě i to tradiční učivo. To bude znát všechny chemické skupiny z té Mendelovy tabulky a tomu umožní prostě se dál vzdělat a pracovat v našem chemickém podniku. Ale na té straně toho, jakoby té humanizace, tam nám to není jako obecně rozšířené, tohle umět říkat, co to je teda, být tou humánní osobností. Jmenujeme tu užitečnost pro druhé. Chvíli by nám trvalo, než si vzpomeneme na pár dalších, a my je možná tady dáme, protože v tom oboru teďka se jako hodně děláme. Ale vůbec to není běžné, však to taky vidíte, že v tom terénu, třeba mediálním, se tyhle věci říkají mnohem míň. No, jasně. A o tom, že potřebujeme ty učně a absolventy odborných škol se dovede mluvit mnohem účinněji. No, ne, nemáme slova, protože my úplně stejný problém máme v té práci, v oblasti toho podnikání. Kdy, když
Úplně stejně. Tam se taky začíná mluvit o humanizaci, o tom, že pro 21. století, aby vám ta firma přežila vůbec, aby vůbec byla konkurenceschopná, tak musí být postavená kolem lidí. To nemůžete z lidí dělat už lidský zdroje. Že jo? To není jako, že si postavíte nějakou hierarchii, předdefinujete kolečka a do těch předdefinovaných škatulek dáváte ty lidičky, které vám vylezly v tom škole. Já si myslím, že právě školský systém, jak ještě dneska je postavený, tak je to do určitý míry přípravka pro tyhle ty továrny. Já se obávám, že tak je, no. A proto je to tak jako, tím, jak je to předdefinovaný, pojmenovaný, tak jako by všichni tomu rozumíme, jedeme v tom strašně dlouho. Hlejte se, když teda budu hledat, co ve škole je příslibem pro to humánní pojetí třeba té práce a zaměstnanosti, tak vidím školy a prostě není jich zatím mnoho, ale někde už to je úplně patrné, kde buď to vědomě, anebo zatím spíš nevědomě, ale ze své kulturnosti, oni budují tu školní kulturu. Já myslím, že tohle má být slovo a pojem, který pěstujeme a šíříme, že škola je kultura. To není cvičiště, to není tréninková hala. Super. To je samo o sobě kulturní společenství. A když není, tak prostě nedělá to, co od něho potřebujeme pro tu civilizovanost toho národa. A byl byste ještě konkrétnější v tom, co to je, kdybyste měl definovat. Jo, je v tom spousta věcí i slahmatatelných. Školní kultura. Prostě tam přijdete a jestli ta škola smrdí nebo ne, znáte to z těch škol? Jo, buď školní kuchyň nebo ještě horší. Jaká je výzdoba? Jsou to ty, jak na záchodci, vymalované plastové balakrylové nebo jaké zdi? Nebo jsou tam obrázky? Jsou ty obrázky těch dětí a je to jejich provozní výstava. Oni ve třídě pracují proto, aby si to mohli vzájemně vystavit a pak se o tom bavit. Nebo je to důkaz toho, že paní učitelka má moderní metody nebo starobylé metody, a nebo je to prefabrikovaná výzdoba. To prostě vidíte. A to je jenom nějaká jevová stránka. Ale v té kultuře samozřejmě platí i to, teď třeba je nějaký nový předpis, víte, že učitelé musí ty nebohé děti hlídat i o polední přestávce. Když ty děti by mohly mít teda fakt pauzu a být svobodně od té školy. A protože ten náš pozitivistický, laděný, legální systém je prostě ustrašený, tak předepsal učitelům, aby ještě trávili ten lečen čas. Ředitelé na to nemají peníze, aby jim to zaplatili, takže to je zase další břemeno na ty učitele. Ale pro kulturu té školy to znamená, hele, jsme zase dozorovaní. Nebo hele, musíme dozorovat. To jsou kasárna. Nebo věznice. A to já myslím, že je opravdu závažná chyba. Projdete tou školou, těmi chodbami, a v některé tam jsou sedací soupravičky jakékoliv kvality, kde ty děti sedí a baví se, nebo si čtou, dokonce učíme přece ty školy, že mají mít čtenářské kouty v tichých částech budovy. Ty sídlištní budovy mají mnoho takových zákoutí. A tohle už vidíte, to už se objevuje? No, je to hrozně málo. Let, kde to zkusili, byli překvapení, že tam některé děti jdou. Ale samozřejmě tam museli mít dozor na začátku té chodby, ale tam nepustili ty řvouny. To je na místě, to je důležité, aby se ti děti naučili, ne, sem se řvát nechodí. Ano, ano. Ale zároveň ti řvouni ti potřebují se vyřvat. Jasně. Teď, jestli mají v těch třídách být aspoň jenom slušně hlasití, ne, že by tam byly ani myšky, nebo křiklouni, ale prostě udržet ten provozní hluk ve snesitelné míře, tak v těch dětech ta energie je, ty mají prostě běžet do tělocvičny nebo na dvůr a tam jančit, skákat a vřeštět, to musí. A ta škola, která je moudrá, tak to v tom kulturním prostředí udělá, dá těm i těm tu příležitost. No a pak samozřejmě ta kultura je pochopitelně taky ve vztazích mezi učiteli. Že to není ani taková ta závistivá hádanice a nevraživost, ani to není skupinka oplná ředitele. Ano, to tak bývalo. My to spolu chodíme kouřit s panem ředitelem, my dohodneme ty strategie školské a my ostatní, co nekouříme, oni nějak nás vynechávají. Vy jste použil, myslím, slovo, když jste s tím začal mluvit o té kultuře společenství, že je to prostě společenství. No, jenom jestli víme, co je společenství. Jak byste to teda definoval? Každý máme určitě svoji definici. Pro mě je to právě, že jako komunita v podstatě. Já myslím, že to je opravdu provázaná skupina. Skupina provázaná vnitřními vztahy. Jedni na druzích jsou nějak závislí a jedni druhým dělají dobro. Ano. A oni společně myslí na to, že chtějí přetrvat nebo se rozvinout. Čelí úl staví takhle víc a víc těch plástů. To je pořád podobné. Jsou sehraní. Děkuju. A tak ještě v té kultuře té školy, jenomže ono k ní právě patří nejenom, že jsou dobré vztahy mezi třeba učiteli a rodiči.
Jo, že tam na vás nejsou, a to dneska už se vylepšilo nesmírně dobře. To znamená, i mezi učiteli je to mnohem lepší, než to bývalo. A i to, jak jsou rodiče vítáni, taky existuje projekt Rodiče vítání. Že jo? Takže je to pořád ještě něco nového, to si přiznejme. Ale ve spoustě škol ani nemusí být v projektu, prostě tam přijdete a oni vás laskavě vám řeknou, tak prosím počkejte, my zavoláme paní na zástupce nebo něco, nebo prosím vás, zapište se nám tady. Tak jo, to je kvůli požáru. Ale dřív to bylo tak, že řekli, občankou. To není kultura. Ale je kultura, že jsou rodiče součástí toho společenství, a pak je kultura, kdy je rodič úplně jako, že co vy tady vlastně chcete. Aspoň co já chodím do školy a pociťuju, tak to je jasně, nebe a dudy. To jsou vlastně různé typy kultur, a to já myslím tou kulturou právě to, že ona je taková vstřícná a bere do toho společenství ty účastníky všechny. No ale pak tu kulturu taky musíme hledat přímo v té výuce. Mm-hmm. A to je strašně důležité. A vy se až teď po tom, co se tady vyjmenovalo asi 10 věcí, dostáváte k výuce. To mě zaujalo. Je strašně zajímavý. No, počkejte, protože do té výuky nejméně lidí může nahlížet. Nebo u nás není zvykem vidět do té třídy. My vidíme, co se nám stane, když přijdeme do školy. Mm. Vidíme, potkáváme ty učitele, tak víme, jak se chovají na veřejnosti, a je to fajn. Ale do té třídy přijde vlastně málo kdo. A když přijde, tak to bývají rodiče na první stupni spíš. Třeba když hledají školu, tak se nechají pozvat a vědí, když nás přijali, to je dobré. Když nás vystrkujou, to nebude pro nás dobré, pokud chceme tuhle tu vstřícnou školu. A pak už do toho tolik nedocházejí nebo vůbec. A tak já myslím, že to vidění taky je těžké, protože jste tam jako rodič neškolený nebo školený svými zážitky z mládí. Ano. A vy často vůbec jako vlastně nemůžete rozumět tomu, proč ten učitel s nimi jedná takhle, proč je nechá takhle křičet. Ano. Nebo naopak, proč je tolik stišil. Jak se zachází s chybnými odpověďmi dětí. To je taky v té kultuře. Jestli ten učitel tomu žákovi na jeho odpověď, kterou si vyžádal takhle z té třídy, říká, to ne. Nebo, no to by teda asi nešlo. Co myslíš ty? Ne. To, co ten žák řekl, musím očekávat, že je to nejlepší, co mohl nabídnout. Já jako učitel rozpoznám, kdy ten žák blbínkuje, zlobí, provokuje, to oni dělají rádi. Tak s tím se taky nějak zachází. Ale nemůže ten učitel jakoby odvrhovat ty žákovské omily tím snižujícím způsobem. A to jsou takové maličké věci. Je jich spousta. I to, koho vlastně vyvolává, a že mě nikdy, nebo že mě furt a mstí se mi, a jestli holky a kluky nechává, protože kluci mají vždycky ulítlý nápad a holky pěkně odpovídají. A ty děti v tomhle tom vyrůstají a takhle oni si potom vytváří představu, co to je být společně. Přesně. To v tom být společně je ta otevřenost a je ten vzájemný respekt. A nebo jsou tam ty ústrky a ty pozice a to diskriminování nebo utřiďování lidí do zásuvek. Existuje někde popis této vstřícné kultury? Třeba mě teď napadlo, když to vyjmenováváte, tak mě to úplně nadchává. Třeba v porovnání s tou, řekněme, armádní kulturou. Nevím, jestli to někdo takhle explicitně porovnává, to by bylo poučné, ale musím doporučit, na tohle skvělá kniha Respektovat a být respektován, ve které vlastně tohle vyloženo jak pro rodiče, tak pro učitelstvo. A to je moje veliká naděje, že se toho prej prodalo asi 50 tisíc, tak to je třeba jako něco, z čeho mám radost, jo, že se s tím lidi seznamují. A znovu se to vydává, respektovat a být respektován. A oni k tomu dělají i kurz, ta společnost, to v Moskově, jak se jmenujou, kompatibilní vzdělávání. A těžký název, ale dobrý program. A tam spousta lidí si to hrozně pochvali a mezi učiteli vidím, jak oni říkají, to nám tak pomohlo. Tahle knížka. No, ten kurz nebo ta kniha. To nám pomohlo, že my teď jednak rozumíme víc těm dětem, jak, proč oni se chovají, jak se chovají. A vlastně oni taky vědí, jestli je k tomu dohnali nebo ne. A už vědí, jak s nimi jednat líp. Nám třeba doma v naší rodině to změnilo to, jak my třeba začínáme, když naše děti dělají něco, co se nám nelíbí, tak my jsme byli naučeni od svých rodičů, jakože nedělej a takový tyhle ty věci, tak jsme se naučili říkat, to neděláme. A je strašná legrace, když malá Valentína, naše 2,5 letá, někdo jí majzne na hřišti, říká, to neděláme. Vychovává. To by autoři možná měli radost, že jak se to jako vyšíří až úplně do těch nejnižších pater věkových. No, pak děti jsou opičky a je to správné. Oni to prostě přebírají, jak to je. A když to děláme právě nešikovně a zhoubně, no tak oni to napodobí. No.
Teda, ještě k té kultuře, vzpomněl jsem si taky z nějakého vašeho rozhovoru, zase jsem to správně chyt, nevím, kdy jste říkal, učitel by třeba neměl číst Blesk, takový takový příklad mě uvíz z paměti. No jo, no tak ono, zase to není tak rozšířené, ale mě to docela překvapilo, protože jsem samozřejmě to viděl na různých místech. Říkal jsem si, pro boha, co jako toho člověka, který vychovává děti, sám vlastně rozumí nějakému oboru, až učí nějaké předměty nebo předmět, tak čím tohle toho může oslovovat. Protože je to primitivizující, vulgarizující, dělá to z toho světa ty zjednodušené stránky a ještě ty, které působí na člověka jako záludně, že jo. Ať je to ty nahaté obrázky, nebo ty pomluvy, to soukromí. To prostě v člověku oslovuje ty jeho nižší stránky. No ano. A co zprost tím učitel dělá? No. Některý ano, ale není to zase tak časté, aby jako to byla nějaká zhouba, myslím, že ne. Možná teď mi napadá ještě poslední otázka, co bychom, strašně zaujala ta vstřícná kultura, to společenství, to, že fakt jako, že přijde, a to, já to vidím teď, jak jsme vybírali pro Valérku tu školu, tak my jsme toho prošli strašně moc. A já se vždycky polekal, když jsme přišli někam, kde máte takový ty klecový šatny, klecový lůžka, klecový šatny, jsi říkal, ježišmarja, to jako když jsem byl malej, takový ten přísnej jako člověk, když tam přijdete do té vrátnice a celý je to takový jako versus škola, kde to na vás fakt dejchne a cítíte, že to je fakt společný, že to je vaše, že se tam chcete a můžete zapojit, že tam je fakt jako pěkný gaučík jako někde doma a že tam prostě sedí děti, že tam máte vedle toho akvárko a děti se tam povídají a že kromě toho, že pracujou spolu, tak se i jako prostě, jak jste vy říkal, že někdo si křičí, někdo si čte, odpočívá, tak jak bychom tomuhle, kdokoliv z nás, mohli přispět, aby těchto těch vstřícnějších kultur se objevovalo víc a víc, aby to rostlo jak houby po dešti třeba časem. Víte, to je fakt těžké. Jako z toho kontaktu se školami vím, že leckdy říkají, prostě to nejde, to u nás nejde, říkají. A ono to opravdu nejde například, protože fakt nemají materiální vybavení, oni nedostávají prostředky. Tak já myslím, že pokud by ta širší populace jako pochopila, jak je důležité, aby to v té škole bylo takhle vstřícné a pěkné s tou otevřeností těch prostor, ne s těmi klecemi, ano. Tak fakt je potřeba prostě vydupat ze svých zastupitelů, že na tu školu půjdou peníze z obce. Protože ta materiální stránka je živena zřizovatelsky a na těch základních školách to jsou ty obce, města. Já ale potkávám, já se moc nepohybuji jako vy v mnoha školách, ale mám pár příkladů škol, které dovedou zatáhnout rodiče do svého fungování i po této stránce. Tak je to a vidím, že vypadají prostě, jsou to státní školy a říkáte si, ježiš, to je bohatá instituce tohleto. Viděl doufám, byste v tom cestu? Já doufám, že to bývají taky rodiče, kteří mají nějaký vliv třeba právě v obci. Uh-huh, často to bývá i tak, že ředitel je v zastupitelstvu. Uh-huh, no, tak to je dobrá věc určitě a ve světě to taky takhle bývá. Dokonce to všem ta Amerika, která je fakt jiná. Tam jako ten ředitel, kdyby on zatelefonoval rodičům, že zastupitelstvo něco chystá, co bude na škodu škole, a ti rodiče zatelefonují okamžitě všem ostatním, ano. Tak najednou ti zastupitelé dostanou petici o 50 tisíc podpisech a budou se klepat, aby byli příště zvolení. Tohle my nemáme a já si ani nemyslím, že to má jít takhle úplně naléhavě. Ale jako by združit si okolo té školy fakt ten spolek lidí, kteří ji fandí a kteří dovedou prosadit, že se bude investovat do školy a ne do nějakého nové tribuny na hřišti nebo něco takového, tak to je potřeba si vybudovat. Mm-hmm. To by byla naděje. To a oni to jsou naši zastupitelé, oni nás zastupují, že jo? V tom názvu to je. Mají plnit naše úkoly, že jo? Ale musíme my vědět, že to chceme. Mm-hmm. A to tak nebývá a to může udělat každý z nás. Jo, tak předmluvím ty svoje spoluobčany, budeme se tentokrát bavit ne o fotbale, ale o tom, že chceme, aby školy bylo. Kromě těch zastupitelů a naší vlastní kapsy jako rodičů třeba ještě v té komunitě fungují firmy, že jo? To taky vidím jako třetí zdroj případného financování, že se dají, a tak je to v jejich zájmu přeci. Ono to začíná už docházet, že jo. Že je dobré i tak vypadat, že jako pro tu image, to je ušlechtilé a počestné, tak to budu sponzorovat. A nebo dokonce vznikají jakoby to pojetí, že jsme prospěšní, ano. Nejenom sponzorsky a kvůli reklamě, ale že jsme právě prospěšní od podstaty. Mm-hmm. Tak to se dá asi a zase je dobré asi bychom měli víc vědět o tom, v jakém společenství ta naše škola žije, jak to v našem městě nebo ve vesnici chodí,
na koho se vlastně já, který mám zájem, aby byla dobrá, mám obrátit, jestli tam je někdo z mých spolužáků, který je dneska bohatý, a třeba by s ním ještě byla řeč. No, tak to bych řekl, že ta občanská angažovanost. Druhá věc, která si myslím, ale že tady u nás docela prostě není, možná to s tím souvisí, ale je to, že se fakt lidi málo sdružujou. V prosazování svých cílů je potřeba se asociovat. A to neznamená dělat partaje, to je něco jiného. Ale dělat třeba drobné spolky, které společně jsou schopny se vyslovit. Ano, ano. A tím vzniká to vědomí společenské, že tohle se chce a tohle se nechce třeba. A i těm zastupitelům je pak zatěžko říct, protože se to dělá z divadly, že jo? Prostě tam nějaký Richter nebo někdo, kdo řekne, zkrouhnem všechny dotace na ty divadla. Prázd ho. Ale když už je zase nějaké společenství lidí, kteří jdou proti tomu, okolo těch divadel, no tak prosadí, že to tak nebude. Jasně, přesně. Tak to je ta Praha, no. Ale to tež můžeme udělat na našem malém městě, ale musíme spolu teda umět mluvit. Toto je mimochodem zase úkol pro tu školu. Naučit, je to strašně provázaný. Naučit ty svoje budoucí spoluobčany, ty děti, aby dokázali vyjednávat, i ustoupit, ano, i přemluvit. Spoluobčany. No, jsou spoluobčani. No, oni budou spolu, ale i s námi. No, právě. A v tomhle to jednání je těžké pro nás dospělé, že jo? Už jsme všel jako rozhádaní a rozštrkaní do všelijakých klanů. A zrovna to překonávání těch hranic je to, co je potřebné, protože mezi svou mafií tam už my se domluvíme.